Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u Simíku. Dneska tady máme upíry. A akorát jsem začala dělat s dětma úkolama. Taťka dělá jídlo, očividně mu to nejde, protože se akorát říznul a osvojil si vlastně svoji novou dovednost. A mamka začala psát, musí procvičovat do práce. Do práce. Já mám 8 bodů a nevím, jestli jsem tady něco chtěla. Určitě světlo jsem ještě chtěla, takže necháme to u toho světla, aby jsme mohli chodit konečně na světlo, vlastně přes den. A těším se na to, až půjdeme dělat vlastně s ní práci, protože minule jsme si toho moc teda neukázali, což doufám, že se to teďka napraví. Učiči teda nevím, jestli je těhotná, jestli bude mít malý koťátka nebo ne. To asi jako zjistíme v průběhu hraní. A no, asi jakože uvidíme. Už udělal to jídlo? Ne? Kam dal to jídlo? Zeleninu a knedlíky jsem, super. Uvařil, což je super. A myslím, že je obyčejná, jasný, obyčejná, úkoly máme. Co tohle ten? Nesvůj, pořádné smažení. A proč jdeš na sluníčko, seš ty debil. A tvůj problém, jo, je to tvůj problém. S tím budeme s kým pokračovat v kreslení. Co mamka, už má 100? Ještě ne, ještě má 75, ještě musíme chvilku počkat. A máme 100, necháváme, už nepíšeme. Počkáme si na neděli, až budeme pracovat. Vlastně teďka jsem si všimla, že když jste kritička, tak máte jeden den volna jenom. Hustý. No vidíte, to jsem ani nevěděla. No ale trošku se budeme starat i o svý kočku. A blablabla, omejmout. No, a aby jsme si vlastně užili, ať má trošku s příčerou spod kostela. A chlapec nám chtěl spinkat, ale nemohl, protože tam má příšeru. Nevadí. Já vím, že jsem tý mamce chtěla už změnit i vlastně tu chůzi, ale doteď jsem to neudělala. Jejda. Nevadí. Kam jdeš? Nejdeš na televizi, boha. Chudáci děti. Nebudeš jíst ani jídlo z... jídlo z talíře. Ah, bože, ta kočka. Ale máme málo žízně, teda takhle, máme žízeň. Vlastně my jsme si to možná předtím, jo, tak toho jsme teda hodně toho vyfotili. Myslím, že jsme předtím dostali ty body skrz to, že jsme vlastně vysávali lidi. A proč kam jdeš? Jseš člověk? Sakram. Není. No, jdem někoho vysát. Doufám, že tady někdo bude chodit. Že letět sem a vidím tady už mimozemštěnác. Super. A mám tady i našeho Jakuba vodopáda. Což toho rovnou vysajeme. Sice je to vlastně morská pana. Sakra, on už tady není. Ne. Škoda. Nevadí, teď jdem vysát tohodle. Pít plazmu. O, tady nám už vyrostla kytka. O mě vlčí mor. Doteď mě prostě zajímá, proč je tady ten omní vlčí mor, když tady jakoby vlkodlaci nejsou, což je škoda. Určitě bych je chtěla. Jasně, tak to jsme taky nevysáli. Co tuhle tu? Je upír? Prosím, není. Není. No proto. Já si tě hezky vysaju. A jo, super, tady máme upíra, tak to nic a už mi nikdo tady nechodí, no to je celkem jako bída. Blbý, že tady nemáme prostě, a? Ne, to je upír. To dělá můj počítač. Chodí tady jenom fakt upíři teďka. Celkem smůla. No nevadí, taky pošleme domů. Stejně děti budou teďka určitě spát. Teda aspoň doufám spát. A spát.
Dobrý, vyply to a vypadá to, že Čiča asi teda koťata tím pádem asi nemá. Což je trošku na houby, takže se zkusíme opět vrhnout tam, kde jsme předtím byli. Což byl nějaký ten bar nějaký, jasný bar, a zkusíme tam zase na někoho natrafit. Aby jsme si vlastně mohli vzít tu kočku, nebo aby jsme to znova zkusili. Třeba je, ale to teďka vlastně nezjistím, takže to zkusíme teďka znova po druhý. Asi budeme zase chvilku čekat jako předtím, že to jsme chvilku čekali, než nám tam něco naběhlo, nějaká kočka. Takže to bude asi i teď. Takže uvidíme. Samozřejmě teďka mi zatím sem chodí zvířata. A máme tady i nějakou celebritu. Jo, tady. Ale zatím kočky žádný, což je trošku na prd. Protože já chci kočku, že jo? Nebo spíše kocoura chci. Zatím se mi to jako nevede. Předtím to taky dlouho trvalo, než nějaká kočka neboli kocouru přišel, ale snad budem doufat, že se nějaká teda zavede. My máme hlad, tak jsem si dala svůdní vizáž. A ty jdeš pryč jako fakt. Ale no, škoda, jsem ho chtěla tak trochu ovlivnit. Tak jdem ovlivnit tuhletu. To je stejně k venku. Jenže ona to stihne dovnitř. Sakra, mě nebudou mít teďka rádi. Mě nebudou mít rádi a už to nemůžu zmáčknout zpět. No, nevadí. Ale kočky stále žádný. Což je úplně na prd. A vlastně my tady máme i celebritu, že jo? Takže bychom mohli trošku zakousnout i celebritu. Budu jakože strašná reputace a komu to vadí, mě ne. Ale žádná kočka furta, to už máme 3 hodiny ráno. To je jako trošku nemilé. A kočka. Nebo kocour. Tulák. Jasper. Jasper. Syn trošku asi má problém s příšerama, bych řekla. A. Vezmem si Číču. A my tam pobídnou ke skoku do náruče. Ne, ta kočka zmizela, kterou jsem tady viděla. Sakra. To je naprt úplně. A? Sunny. To je holka, to je blbý. Já chci kocoura. Budeme se chvilku ještě hledat. Ale, A? Jasper. Letět sem. Sice jo, trošku smrdí, ale to nevadí. Já se s tím seznámím. A vlastně si přibyla mi k Číču. A možná bychom to mohli zrušit svůdnou vizáž. Jo, já mám tamhle kočku. A máme tady další kočku. Hrubé představení. Proč hrubé představení? Já se s nikým nebudu už. Kam ta kočka jde? Jako, chápete to? Halo, kam jdeš? Ale možná si udělám fotku, až vyskočíš. Ty bogo, chytla jsem to dobře. A teďka nevím, z jakýho úhlu. Možná jenom asi z tohohle. Nebudem to přenášet. Kam ten kocour zase zmizel? Jo, tady. Můžete mi říct, proč leze nahoru? Jako fakt. Nemáme tady pozvě k páření. Jasper. Sunny, tak ona to je, on to je kocour. Ale má 2 oči. Tak to zkusíme, než ona jako vážně nemohla jít tudy, klasicky to tady musela všechno přeskákat. Bože. Zkusíme to. Jo, půjdeš k němu. Vypadá to, že ne. Prejnem. Dobře.
Celkem mi to moc jako nevyšlo. Tak Jasper. Taky ne? Ne? Dobře. Ta kočka je nějaká divná. Akorát Jasper máš tady. Já mám asi divnou kočku, která se nechce pářit. Proč zrovna moje kočka? No, nemám na to nervy, jedeme domů. Máme 7 hodin ráno. Blbá kočka, to řeknu takhle, fakt blbá kočka. Už druhý večer jí tady dávám prostě na to, aby se spářila a ona nechce. Hrozný. Ale vypadalo to, že ty kočsouři se k tomu taky nemají. Tak běž hezky na záchod, vím, že se ti chce. A tyhle ty, jak tak koukám, tak asi proseděli vlastně celou noc von u počítače. Děti doufám, že snad byli v posteli. To hned zjistíme. A vypadá to, že i... dobrý, byli v posteli. Ne, ty zase nepůjdeš k počítači. My máme vlastně dneska volno, takže vůbec nevím, co budu s ní dělat. To je špatný, co? Možná, když máme... Zkusíme to s ní taky přes den. Asi jo. Dáme jí hezky nažrat, ať se konečně nažere. A vyrazíme s ní opět na lov. Za kočkama. Bohužel je to s ní na dlouhý lokty, ale bych ty koťátka celkem chtěla. A zkusíme to i někde jinde? Co myslíte? Bude to i někde jinde nebo jenom tady? Tohle jako by pro ty zvířata. Oblíbené kočičí místo, tak jdem sem. S kočkou samozřejmě. Ty mě moc rádi nemají, jak jsem viděla tu červenou všude. A tak já nepotřebuju kamarády, že jo? Myslím, že ten upír si vystačí sám se sebou. No, dáme jí ještě dnešek. Dáme jí nějakou šanci. Ale asi to teda moc nepůjde, což je škoda, že ta prostě naše číča moc není k tomu páření. Nevím, asi... No, prostě je divná, jednoduše. Prostě je divná. A? Máme tady Ruměla a Čilko. Zkusíme toho Ruměra. Ten je takový ten modrej. Tak uvidíme, jestli za ním půjde. Jo, super, že uděláš takovýhle srdíčka, ale že by si za ním šla. To? Ona je v pohybu. Ona je fakt v pohybu. No tak to je pokrok, upřímně. Tak uvidíme, no. Vyjde to? Nevyjde to? On nedal? Ne? Dobrý. O, nemají se rádi, ale zkusíme to. No, tak to nevím, moc to slavně nevypadalo. Já zase tady nějaký skautík. To, že bych dala svý děti na skauty? Možná jo. No, já bych to zkusila ještě aspoň párkrát s tou kočkou, takže třeba se tady seznámím něčeho s kočkou, když nemám co dělat. Ty kočky jsou nějaký divný. Co je tohle? Dost tebe si taky ovlivní. Ježišmarja, proč sem chodí najednou lidi? Proč sem chodí lidi? Já bych jich chtěla zakousnout a oni tady jsou lidi. A kde máme zase tu kočku? Jo, tady. Špatné rande pro vás nemůže být žádná sranda, ale můžu vám domluvit rande s... jako vážně už mi dohazujou i rande? Já si myslím, že rande trošku nepotřebuju, když jsem žena a mám dvě děti. Musíme ji taky vykoupat, smrdím. A to bude asi o těch koček, co tady jsou. Ale to vůbec nevadí, já chci koťata. Až budeme doma, tak ji vykoupeme. Zkusíme to ještě jednou, pokud už to půjde. A zkusíme toho Gilgo. Ta bílá kočka, jediný kluk. Proč ne, uvidíme.
třeba to jeden z nich vyhraje a třeba buď bude mít modrý kočky nebo bílý kočky, uvidíme. A co je tohle, to je holka? Beryl, ne, to je další kocor, což je dobrý, zkusíme to pak i s ním. Teďka si připadám kočičí štětka, jo, když to tak řeknu, že to zkouším úplně s každým. A tohle nevypadá špatně, tyhle ty dva. A, dobře, kam zase utekla? Až sem? Jo, do bordelu. Nesvá, máš hlad, jo. Já jsem ti chtěla někoho zakousnout, jenže prostě ty jsi nechtěla. Tak zakousnem tuhletu. Aha, on to je upír. On to je upír. Tak jdem najít třeba o tohletu vychrtlici. Jste dobrý, tak jdem zakousnout. Jejda, nějak tady na nás kouká hodně lidí. No, tak jich vysajem víc. Když jich tady je víc. Ne, on odešel. Tak tuhle blondýnu. Když se přidali, tak to zkusíme. Já ho vrajím vykouš... No, tak to je krása, všechny tady koušem. Já, tak ona nechtěla. Ne, tak to zkusíme ještě s touhletou. Krása. My máme i ten poslední, tak to hned dáme něco. Tady máme ovlivnit emoce, mlhová forma, mimo svoje stádo, odvrací od světa, že to stává se skutečným tvorem noci, takže se musí pomalu zbavit nedostatku své lidské formy, když se vzdá potřeby společnosti, může se soustředit na jiné cíle. To zní zajímavě. Nesmrtelná potěšení, jo. Od světa živých. Věčný smutek, no tak to jí dát nemůžu, tak to ještě nic dávat nebudem. Chudák. Myslím, že tady postupně budem dělat tohleto, takže denní fobie, tak to dělat nebudem. Nevím, pak tady musím si něco vybrat, co bych chtěla. Poklidné emoce vůbec se nevytáčí, nemá touhy jako obyčejní upíři. Ale dáme asi nadpřirozenou rychlost. A ještě někoho tam musím dát, jo. Věčný smutek, no dobře. No, tak asi už jsme upírem navždy. A budeme takový ty zlý. Nevadí. A mě by celkem zajímalo, kde máme naši Číču. Zkusíme naši Číču ještě jednou s těma kočkama, kocourama, jak se to vezme. Ještě jednou. A dáme Sunny Sunny. To jsme ještě neskoušeli, myslím, ne? To nám včera moc, teda vlastně v noci, nám to moc nešlo, tak zkusíme teďka ještě. Běží za ním, dobře. Super, jak to vypadá, nemají se rádi. Nevím, jak to dopadlo, ale jdeme domů. Vlastně doufám, že už to aspoň jednou vyšlo. Ale myslím si, že spíš ne, ale tak, škoda. Uvidíme. Já doufám, že doma nic nehoří, nic se tam nestalo. Vypadá to, že zatím v pohodě. A já myslím, že s tou kočkou budu muset jít k veterináři. A nebo jít vykoupat. Dá se kočka koupat? Nevím. Asi ne, tak jí dáme ten pamlsek pro, no, pamlsek jí dáme. Jasně, hranty máme na počítačích, že jo, kde taky jinde. Ale, jasně, teďka se k ním přidávám. To je hrozný, jak ty děti jsou furt u počítačů. Lidi, nebuďte furt u počítačů. My jdem vařit. Makarony se sýrem, sice tohle bude asi ještě dobrý, ne, tak není. Skoro. A furt smrdí. Ne, už ne. Už nesmrdí, tak dobrý.
Celkem mi teďka začaly zase psát, jako že mi dohazují rande, jestli někam nechci jít. No, nevím, spíš asi ne. Takový, když už má člověk špatnou reputaci, tak proč ho už nenechají na pokoji a furt to musí někam cpát? No, trošku nechápu. A asi si zase pohraju s Číčou. A laserový ukazovátko jsem viděla, že chce. Ne, nebudu s tebou nikam. Otravní lidi jsou. Hrozný. Zase máme mistrovské dílo. Takhle hnusný domky je mistrovský dílo. Jako fakt. Mistrovské dílo do galerie nosí pič. Hrozný. Ještě abych se nechávala někde doma. Co, ani omylem. Hezky to prodat. Ježišmarja, ne, nikam s tebou nejdu. Bože, ten člověk už mi třikrát napsal a jednou mi volal. Jsou fakt otravný. Lidi jsou, nikdy neotravujte ostatní lidi. A my se možná jdeme hibernovat, protože nějak máme málo, takže to aspoň, že doženeme. A jemu. Co děti, proč nespějí? Já myslím, že už chrápou. Aha, on se začal koukat na televizi. Ne, půjdeš taky spát. Aha, my tady máme duchy. Zase příšeru. Pod postarý. Jo, probudit to rodiče z hibernace. No tak, super. To bych fakt chtěla, aby mě někdo takhle probudil, když jsem v hodně tvrdým spánku. Moc jim to nejde, co? A už ji probudili, už to nechtějí. To je jako fakt. Ale nevadím. Běžte spát a prostě příšeru nechte příšerou. Jako co jim řeknu. Děti, to nic není. Dobře, tak jdem postříkat. Dobře. Divný, že příšery nemají rádi asi vodu. A děti asi spát prostě nebudou. Teď tam už žádná není. No tak jí smůla, že jo. Prostě když mě budeš spát, je to tvoje chyba. A ta moje pijavka, tyjo, ta úplně nějak potřebuje hodně pít. Což je hrozný. Vlastně já jsem jí teďka skoro nic nedoplnila. To je brutálně hrozný. Dáme si jít do práce. Boha, já to tady asi ukončím. Ty děti jsou strašně náročný. Jenom se ještě kouknu, kdy oni chtějí vyrůst za 10 dní a v příštím díle já si necháme vyrůst, ať to máme z krku a s těma příšerama. A uvidíme se v dalšího dílu, takže se mějte krásně a čus.